Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 28. září 2020 a vy jste právě vyslechli reprízu pořadu Vladimíra Kapala z ledna roku 2016, věnovaného svatému Václavovi a také Boleslavovi I. Boleslavovi bude věnována především druhá část, kterou odvysíláme zítra večer okolo 22. hodiny. Já bych ráda u tohoto tématu svatý Václav a Den české státnosti ještě na chvíli setrvala, a to v souvislosti s tím, co se v současné době děje. Ono se to neděje pouze v současné době, vlastně to, co prožíváme teď ohledně rozpadu naší státnosti, ohledně už nepokryté likvidace našeho státu a tím i likvidace našeho národa, to je de facto završení procesu, který byl nastartován hned krátce po roce 1989, po listopadu 1989. Když se podíváme na náš stát dnes, tak musíme konstatovat, že prakticky není schopen vykonávat jakoukoliv činnost ve prospěch těch nebo toho, komu je určen a koho by měl chránit a komu by měl zajišťovat bezproblémový chod a život, a sice českým lidem, Čechům, Moravanům a Slezanům, stručně řečeno našemu národu. A proč není schopen stát plnit základní funkce, které plnit má? No, protože tady u nás státu už de facto vůbec nic nepatří a tím pádem téměř nic už nepatří ani lidem. Když se podíváme na potravinovou soběstačnost, tak ta je asi 30%, čili soběstační nejsme. Když se podíváme na ekonomiku jako celek, tak finance jsou zcela řízeny ze zahraničí, nepatří nám tady ani jedna jediná banka, byť některé banky se tváří jako české, například FIO banka nebo Airbank, ale čí je kapitál v těch bankách? Na to se asi můžete podívat sami. Český kapitál to s největší pravděpodobností nebude. Částečně máme asi ještě zachovánu soběstačnost v oblasti energetiky, v oblasti elektrické energie, ale o průmyslu nemusíme vůbec mluvit. No a když se podíváme na to nejdůležitější, co hýbe světem, a to jsou informace, informační pole, tak tam celá tato oblast s výjimkou internetu a několika alternativních médií je ovládána především americkými státními elitami, čili je tam zase vnější vliv. Kromě toho probíhají opět celých 30 let, ale to úsilí, respektive ten tlak, se neustále stupňuje. Útoky na historickou paměť národa, takže se nás snaží někdo, víme, kdo asi, zbavit naší národní identity. To, jakým závažným způsobem byl v průběhu posledního roku, bych řekla, že je to markantní, náš stát oslaben, je konec konců vidět i na zahraniční politice, která je vyloženě v područí amerických státních elit, a aby toho nebylo málo, tak navíc ještě zahraniční politiku u nás dnes už dělá kde kdo, jmenovat nemusím, protože to všechno velmi dobře znáte. A i v souvislosti s tou situací okolo koronaviru se zdá, že ten stát jedná opravdu velice zmatečně. On to částečně mohl být i úmysl řídit celou tu situaci tak, aby se vlk nažral a koza zůstala
celá, to znamená manévrovat, mohla to být i snaha o manévrování, aby obyvatelstvu byly způsobeny co nejmenší újmy a nepohodlí, protože jak víme, tak ten proces je řízen celosvětově a podřizují se mu de facto všichni a ten, kdo se nepodřídí, tak velice rychle je mu zařízeno prudké zhoršení situace. Nicméně to, jakým způsobem vystupují naši představitelé poslední dobou ohledně koronaviru, opět svědčí o, jak už jsem říkala, jisté zmatenosti nebo zmatečnosti v tom všem a rozhodně náš stát navenek už nemůže působit důvěryhodně a stále méně důvěryhodný je i pro nás, pro občany. Chceme-li to změnit, tak vážení a milí přátelé, je nutné znásobit své úsilí v oblasti provádění informační kampaně, to, o čem hovoříme už celých 5 let, já tedy 4,5, ale Svobodné rádio bude za chvíli slavit výročí 5 let vzniku, respektive tedy 5 let trvání, s tím ale, že jak Vladimír Kapal, tak Martin Dukát, nevím, jestli i Soňa Zikmundová, vysílali už předtím. A celou tu dobu vás všichni prosíme a zároveň vás nabádáme nebo vám navrhujeme, abyste co nejvíce rozšiřovali informace o tom, jak to vlastně ve světě je, kdo ten svět řídí a jak ho řídí a hlavně s jakými cíly ho řídí, protože lidé jsou opravdu v současné době zmateni. Většina lidí, kteří se nezajímají o politiku nějak více do hloubky, a to je, jak už jsem zmínila, většina, vůbec neví, která bije. A to, jestli lidé dostanou informace a jestli budou ochotni, ani ne schopni, protože to zase tolik schopností nevyžaduje, když vám to někdo vysvětlí, ale jestli budou ochotni otevřít oči a pochopit, o čem to všechno je, tak na tom závisí naše budoucnost. Opravdu nikdy ještě nebyl náš národ tak ohrožen, jako je teď, protože bez státu není ani národa. Jestliže má národ dál trvat, tak potřebuje organizaci. No a tou organizací je právě stát. Ještě jenom upřesním, nikdy nebyl náš národ tak ohrožen v průběhu těch tisíce let, co trvá náš stát. Jsme byli na pokraji zničení už několikrát, vždycky jsme se z toho dostali, tak doufejme, že se nám to podaří i tentokrát, ale opravdu hodně toho záleží na jednom každém z nás. Takže jestli vás mohu poprosit, zvyšte ještě své úsilí v tomto směru. No a teď zase zpátky ke svatému Václavovi, totiž svatý Václav nemusí být a také není nutně vnímán jenom jako kladná postava našich dějin. Někteří lidé mají a možná oprávněné, nevím jestli říci obavy nebo spíš názory, které jsou přesně opačné. Já vám teď přečtu část článku, který vyšel již v roce 2015, sice tedy na neviditelném psu, ale přesto poměrně dobře popisuje rozporuplnost této situace. Tak já přečtu nejprve kousek toho článku a potom vám k tomu řeknu své myšlenky. Budou to jenom mé myšlenky nebo úvahy, neodvažuji se totiž tvrdit, zda to bylo tak nebo onak. Ale určitě bychom i ten rozměr, který za chviličku si představíme, měli mít na zřeteli a přemýšlet o tom, jak to vlastně je. Čili článek z 1. října 2015 z neviditelného psa má titulek Historie. Stále nevíme, kam se svatým Václavem.
Pravděpodobně si málo kdo v tomto roce, tedy v roce 2015, připomíná, že letos je tomu 884 let, dnes tedy 889 let, od doby vysvěcení katedrály svatého Václava v Olomouci, když její stavba byla zahájena někdy v roce 1100. A před 80 lety, 1935, čili dnes před 85 lety, byl prostor, na němž tento skvost evropské středověké architektury stojí, pojmenován náměstím Václavským. A takto bychom mohli procházet celou naší krásnou zemí a na mnoha a mnoha místech bychom se potkávali s kultem svatováclavským. Málo která dějinná událost byla a je v naší společnosti tolik diskutována a zamlžována. Letos se v této zemi nějaké vzpomínkové svatováclavské akce nekonaly, čili zase mluvíme o roku 2015, ale letos v roce 2020 je to úplně stejné. I média byla skoupá. Konec konců, proč by se také mělo cokoliv konat, když jsme před 15 lety usnesením našich volených zástupců svatého Václava vlastně vyškrtli z naší historie. Jak se to stalo? Po nejrůznějších návrzích a po nejrůznějších iniciativách nakonec parlament v roce 2000 přijal polovičaté usnesení, když den 28. září byl uznán jako státní svátek s označením Den české státnosti. Druhá část původně navrženého znění, svatý Václav, byla vypuštěna, protože jinak neměl zákon šanci na přijetí. Nesporně se celé jednání vedlo směrem k uctění památky toho, že v pondělí 28. září 929 byl kníže Václav před branami kostela zavražděn. Odpůrci kultu svatováclavského a kritikové politiky tohoto mimořádně talentovaného českého knížete se čas od času množí, leč bohužel jejich současné uvažování odpovídá úrovni komunistických učebnic dějepisu pro šestý postupný ročník. Dál se nedostali, takže jak to bylo s tím, kdo stál na úsvitu našich dějin jako čtvrtý v pořadí, tedy těch, jejichž existence je bezpečně prokázána? Bořivoj první asi 873 až 888 až 9. Spytihněv v první 894 až 915. Vratislav první 915 až 921. Svatý Václav 921 až 935. Tady mají hned diskrepanci, ono se totiž neví, kdy došlo k té vraždě, nebo neví, prostě jsou udávána dvě data. A dále potom Boleslav první 935 až 967/72. Tak šli za sebou, jenže doba jim nepřeje. V květnu 2000 projednávala poslanecká sněmovna parlamentu České republiky návrhy nových státních svátků. Někdy je dobré podívat se po letech, jak kdo mluvil. Mimo jiné zazněly v rozpravě následující výroky. Miloš Zeman, tehdejší předseda vlády. Plně souhlasím se základním záměrem předkladatele, to jest, aby 17. listopad byl slaven jako státní svátek. To, k čemu se chci vyjádřit, je pouze návrh na 28. září, tedy na svatého Václava. Tento návrh, pokud by byl přijat, by nebyl oslavou české státnosti, ale oslavou servility a kolaborace. Jak víte, vždy jsem se vyjadřoval razantně, aby si to lidé zapamatovali a nevidím důvod, proč bych svoji razanci opouštěl. Svatý Václav do našich dějin vstoupil velmi rozporně. Měl některé skvělé myšlenky, například roční export 300 volů do Němec by mohl být prováděn i v současné situaci, čímž by se výrazně zvýšila kvalifikační struktura české populace.
Ale vedle těchto myšlenek, pro které si svatého Václava vážím, je třeba si uvědomit, že na rozdíl od svého bratra Boleslava a konec konců i na rozdíl od ostatních přemyslovců, dospěl k názoru, že ohnutá páteř je tím nejlepším způsobem, jak se vyrovnat s velkým sousedem. Myslím si, že není náhodou, kolegyně a kolegové, jestliže svatováclavská tradice byla tradicí druhé republiky, jestliže svatováclavská tradice byla tradicí protektorátu, jestliže v této zemi byla udělována svatováclavská orlice Emanuelem Moravcem. A pokud to náhodou nevíte, tak poslední velkofilm, který se koncem druhé světové války z příkazu německých okupantů natáčel na Barrandově, naštěstí nebyl dokončen, byl velkofilm, který se jmenoval Svatý Václav. A to ještě, podobně jako Norové měli svého Knuta Hanzena, musím dodat, že bohužel, protože nebyli jenom signatáři anticharty, hlavní roli v tomto velkofilmu přijal Karel Häger. Jestliže tedy shrnu tento historický význam, táži se, kdo v této sněmovně má zájem slavit symbol servility a kolaborace. Myslím si, že hlasování to prokáže. Děkuji za pozornost. Teď kousek přeskočíme a tady ještě jeden odstavec si přečteme. Podobně jako premiér Zeman hovořil na tomto jednání i dnešní komunistický generální tajemník poslanec Vojtěch Filip. Ten totiž navrhl rovnou svátek 28. září z textu zákona vypustit. Obvyklou levicovou historickou rétoriku tentokrát obstaral poslanec Zdeněk Jičínský, který hovořil v intencích premiéra Zemana. Úplně zapomněli oba, Filip i Jičínský, na to, že komunisté se dodnes považují za pokračovatele slavných revolučních husitských tradic. Husité byli podle Zdeňka Nejedlého jacísi předchůdci těch nejlepších komunistů a nejlepší komunisté byli vlastně jejich pokračovateli. Také je třeba si říci, že Jan Hus byl sám velkým obdivovatelem svatého Václava. Svatováclavský chorál zpívali husité po všech vítězných bitvách. Svatého Václava se dovolává i husitský manifest z roku 1420, poslaný do měst českých. A teď najednou by se jejich následovníci a pokračovatelé chtěli od svatého Václava distancovat. Podivuhodné salto mortale. A tak si od roku 2000 oficiálně nepřipomínáme svatého Václava. Poslanecká sněmovna v tomto roce tak rozhodla. Prokázala tak po více než tisíci letech daleko méně odvahy než zakladatel našeho státu svatý Václav. Kdyby on váhal a přijímal podobné kompromisy, český stát by dnes již neexistoval. A dále potom už následuje několik bodů, které přibližují svatého Václava a dobu jeho vlády. Tak to už číst nebudeme, konec konců máme za sebou bezvadný pořad Vladimíra Kapala z roku 2016 o svatém Václavovi. Já jsem nad tím, jak je to vlastně se svatým Václavem a se svatováclavskou tradicí či kultem, také přemýšlela a napadly mě v této souvislosti dvě paralely. Ta první je Československo. Víte, že Československo vzniklo, a to se dnes zdá být už celkem nespochybnitelné, jako projektově konstrukční stát, který byl vytvořen proto, že Němci nemohli zbrojit v období mezi dvěma válkami a protože architekti světových dějin a z různých světových pořádků, které jsou stále stejné, protože jsou pořád založeny na jednom a tom též, a sice, že ultratenká skupina lidí vládne zbytku a přisvojila si de facto celý svět,
Tak tato skupina lidí, také jim říkáme globální prediktor nebo globální zákulisí, ti už tehdy věděli po skončení první světové války, že jejich cílů nebylo dosaženo a že tudíž se bude konat válka druhá. Německo jakožto poražený stát a stát, který byl označen a považován za hlavního viníka, zbrojit nemohlo, takže bylo nutné nějakým způsobem Německu tu vojenskou sílu zajistit. No a jedním z prostředků k tomu bylo Československo. Takže za první republiky se naprosto nevídaně u nás rozvíjel zbrojní průmysl a díky všem těm událostem a té politice, jaká byla vedena, celý ten průmysl padl do rukou Němců. K tomu potom, něco předtím, něco potom, návdavkem Němcům byla přidána prakticky celá Evropa, aby mohli jít s ohromným potenciálem a arzenálem kam jinam než na Rusko. Takže Československo, domnívám se, bylo vytvořeno právě především za tímto účelem a byl to uměle vytvořený nebo projektově zkonstruovaný stát. Jenomže přesto přeze všechno Československo se ukázalo být nebývale životaschopným. Jinými slovy, záměry, se kterými bylo povoleno nebo byl povolen jeho vznik, se povedly jen z části. A místo státu slabého vznikl stát nebývale životaschopný. Zejména díky šikovnosti a pracovitosti našich babiček a dědečků, maminek asi a tatínků ne, ale babiček, dědečků, prababiček, pradědečků, vznikl státní útvar, který svým způsobem neměl na světě obdoby. A teď nemluvím jen o první republice, ale zejména o období socialismu. Už jsme o tom diskutovali mnohokrát, všichni to velmi dobře víte, že jsme vyráběli od špendlíků nebo od tužek až po zaoceánské lodě. Žádný jiný stát světa s tak malým počtem obyvatel něco takového nedokázal. Dokonce jsem někde četla, myslím, že o tom hovořil pan Kobza, že jemu, teď nevím, odkud ten člověk byl, ale nějaký cizinec v rámci těch různých diplomatických jednání, on má samozřejmě a měl velké styky, tak mu říkal, že na světě existuje asi 3500 oborů technických a technologických a podobně. A Československo z toho bylo schopné plně ovládat 1800, což je nevídané. Jestli si to správně pamatuji, tak pan Kobza hovořil o tom, že vůbec žádný stát na světě nemá tak široký záběr. Respektive neměl, protože to už bohužel dávno neplatí. Takže je docela klidně možné, že kult svatého Václava byl kdysi vytvořen s tím, aby Čechy, český národ oslaboval právě kvůli tomu, že tam bylo to nesporné podvolení se cizí moci. Ale namísto toho, aby tento kult národ oslaboval, tak protože Češi si na svatém Václavovi cenili toho, co skutečně hodnotné bylo, tak celý ten kult pracoval pro nás. V podstatě úplně stejně, jako se to potom později stalo s Československem. Neříkám, že to tak bylo, ale je to klidně možné, protože svatováclavský egregor vedle husického egregoru jsou dva nejsilnější egregory
u nás dva nejsilnější, chcete-li, kulty, které lidi stále ovlivňují a jsou stále živé, přestože uplynulo již mnoho a mnoho staletí od doby, kdy se vytvářely. Ještě jednou neříkám, že to tak bylo, ale říkám, že je docela dobře možné, že pohlaváři davoelitarismu, to takzvané světové zákulisí nebo globální prediktor, chtěli vytvořit kult svatého Václava, který by v Češích budoval pocit podvolenosti a ohýbání páteře či hřbetů, ale vymklo se jim to z rukou, lidé si z toho vzali to své a naopak ten kult lidi velice nabíjel a podporoval a hledali u něj a vůbec u svatého Václava sílu i útěchu. To je jedna možnost, která mě napadla. A druhá paralela, která mi přišla na mysl, je husitství. Nesmírně silný egregor. A podívejte se na to, co se 30 let po revoluci celou tu dobu postupně děje s husitstvím. Jak se snaží přepisovat paměť našeho národa, jak se snaží propaganda toto období očerňovat a jak se snaží postavit se do čela tomu egregoru, nebo jak to nazvat, nebo spíš obrátit ten egregor, to silné duchovní působení a energetické husitství, obrátit proti nám. O tom jsem informovala nedávno. Jsou to všechny ty akce, které souvisí s Blanickým manifestem, s přepracováním chorálu Ktož jsou boží bojovníci. Tu hrůzu, kterou z toho vytvořili, si můžete poslechnout na YouTube. Já to nebudu na Svobodném rádiu ani pouštět. A když se zamyslíme nad svatováclavským kultem, tak přesně to též začali dělat nacisté, jak o tom hovořil Miloš Zeman. Natáčet film o svatém Václavovi, svatováclavská orlice a tak dále. To všechno, co zmiňoval Miloš Zeman v tom svém proslovu v parlamentu v roce 2000 a co jsme před chvílí četli v tom článku, tak to je velmi podobné tomu, co se dělo s husitstvím, s husitským egregorem nebo chcete-li kultem po roce 1989 u nás. Krom toho byly natočeny filmy, já jsem je tedy neviděla, Jan Žižka s cizími herci, to je úplně totéž. Oni se snaží toto období pozměnit a snaží se působení tohoto pro nás velmi blahodárného období českých dějin vymazat, anebo ještě lépe obrátit proti nám. Koneckonců to se netýká jenom husitství, ale vezměte si, co třeba udělali s atentátem na Heydricha. My máme skvělé filmy, například film Atentát z roku tuším 1960 nebo tak nějak, ale nedávno vznikl film Andropoid, také jsem se na něj ještě raději ani nedívala. To všechno, když se to točí v těch koprodukcích, tak můžeme vzít jed na to, že se to netočí jen tak pro nic za nic, ale proto, aby nám to uškodilo jako národu. Takže tyto dvě paralely mě napadly v souvislosti s kultem svatého Václava. Opravdu si myslím, že je možné, že chtěli svatého Václava ty síly, které zůstávají skryté, využít proti nám, proto ten kult začali vytvářet, ale lidé se toho ujali a vytvořili z toho kult blahodárný. Pak přišli nacisté a znovu to vzali do pracek a zase se jim to nepovedlo pootočit nebo úplně
nasměrovat proti nám. A teď se o to samé snaží s husitským egregorem. Téma české státnosti je stále více aktuální, a to bez ohledu na to, jaký máme den. Dnes tedy zrovna je takzvaně den české státnosti, a to, že naše státnost je vrcholně ohrožená, o tom svědčí například i vyjádření pana prezidenta Miloše Zemana. Na Sputniku včera hodně pozdě večer vyšel tento článek. Prezident Zeman vyzval občany, aby zvedli zadky a šli k volbám. Promluvil také o boji s koronavirem. To je zajímavé, ale to nejdůležitější, o čem Miloš Zeman mluvil, v nadpise vůbec není, ale dostaneme se k tomu. Český prezident Miloš Zeman se v nejnovějším rozhovoru pro Frekvenci 1 vyjádřil k současné epidemiologické situaci, k udělování státního vyznamenání, ale zmínil se také o nadcházejících volbách, které proběhnou již za několik dnů. K čemu hlava státu vyzvala české občany? Miloš Zeman v rozhovoru vyzval všechny občany, aby dodržovali a respektovali opatření, která v boji s koronavirem doporučují odborníci. Situace v naší republice se totiž zatím moc nelepší a denně rekordně rostou čísla nově nakažených. K dnešnímu dni a tak dále, to nebudu číst, o tom si všichni myslíme své, ale toto je důležité. Státní vyznamenání a změny v republice. Kromě koronavirové situace se Zeman dotkl také tématu předávání státních vyznamenání. Při této příležitosti potvrdil, že předávání proběhne v den státního svátku 28. října na Pražském hradě, a to i přes vládní opatření omezující počet lidí na společenských akcích. Mimochodem, Den české státnosti, když už, tak by se měl slavit 28. října a nikoli 28. září, alespoň tak na to nahlížím. Jsem ochotný připustit, že budou všichni ve Vladislavském sále mít roušky i zrušení dalších návazných akcí, to jest recepce ve Španělském sále, řekl k věci prezident a pokračoval. Zrušit kvůli koronaviru státní svátek ale považuji za nerozumné a neuctivé k naší státní tradici. Řeč přišla i na to, koho by se letos vyznamenání mohlo týkat. Zeman jej totiž hodlá udělit nedávno zvolenému ministrovi zdravotnictví. Je odměňován za zvládnutí první vlny, myslím si, že si to zaslouží, řekl prezident s tím, že spolu s Primulou vlastně nepřímo oceňuje i všechny zdravotníky, kteří v boji s pandemií pomáhají. Tady bych řekla, že pan prezident se snaží si pana Primulu zavázat. Ono, když dostanete státní vyznamenání, tak se obtížněji dělají kroky proti vlastnímu národu. Hovořili jsme o tom minulý týden, že jedním z důvodů dosazení pana Primuly do funkce ministra zdravotnictví může být to, aby právě proti němu, jakožto hlavnímu obhájci očkování a podobně, byl nasměrován tlak odpůrců, a aby pan Primula právě díky střetu zájmů, který je u něj nesporný, neměl možnost tak snadno propagovat a prosazovat kdo ví jaké vakcíny pro použití na naše obyvatele. Z vyjádření pana prezidenta vidíme nebo slyšíme, že jsou tady tlaky na to zrušit slavnostní předávání státních vyznamenání. Co je to jiného než další tlak nebo rána do vazu naší státnosti, našemu státu a tím pádem i celému českému národu, protože, jak jsme říkali, bez státu národ existovat nemůže. Další článek ze Sputniku ze včerejška.
Maříková, od Němců znovu zaznělo, že by Benešovy dekrety měly být zrušeny. Je normální, že se o tom stále diskutuje? Poslankyně Karla Maříková ve svém komentáři pro Parlamentní listy připomněla výrok mluvčího sudetoněmeckého landsmanšaftu Bernda Posselta, v němž hodnotil Benešovy dekrety jako něco, co by již mělo skončit na smetišti dějin. Poslankyně polemizuje s tímto názorem a ptá se, proč naše diplomacie vůbec připouští podobné diskuze. Karla Maříková na začátku uvedla, že nejde zpochybnit to, že Česko určitě má mít dobré diplomatické kontakty, zvláště se sousedy. Nedávná návštěva pohraničního města Cheb mluvčím organizace sdružující odsunuté sudetské Němce Berndem Posseltem a také členy Panevropské unie je proto podle Maříkové radostnou zprávou svědčící o přítomnosti oboustranného zájmu o upevňování vztahů. Upozorňuje však, že žádná ze stran se přitom nesmí ponižovat před druhou a vzájemné vztahy musí být nezištné a rovnocenné. Proč to však považuje za nutné připomínat, abychom neskončili jako nazí v trní? Vzkazuje s tím, že bychom v žádném případě neměli zapomínat na ta poučení, která nám přináší historie. Bernd Posselt se několikrát vyjádřil k Benešovým dekretům a za zmínku stojí třeba jeho výrok. Česko by se mělo od této hrozné zátěže oprostit. Je v zájmu nás všech, aby Benešovy dekrety skončily na smetišti dějin. Já se ptám, pokud jedna strana nebude po druhé do budoucna nic požadovat, jak stanoví už česko-německá mezivládní deklarace z roku 1997, tak proč by měly Benešovy dekrety skončit na smetišti dějin? Ptá se poslankyně. Maříková je přesvědčena, že jejich zrušení by naopak jen stěží mohlo Česku nějakým způsobem prospět. Benešovy dekrety, pozdější ústavní zákony našeho státu, mimo jiné konfiskovaly majetek milionů Němců, který se nacházel na území republiky a zbavovali Němce v logice poválečného rozhodnutí velmocí československého občanství. Kdyby byly Benešovy dekrety odhozeny na smetiště, jak si přeje Bernd Posselt, rázem by se celý náš karlovarský kraj, včetně domů, polí a pozemků, ocitl v právním váku. Veškeré vlastnictví občanů by bylo zpochybněno. Stručně líčí vyhlídky Maříková. Proč se však otázka Benešových dekretů stále řeší? Podle poslankyně jde zejména o českou neschopnost prosazovat své zájmy. Žádný z našich ministrů zahraničí nevedl sebevědomou zahraniční politiku a doposud nedokázal na mezinárodním poli nijak významně prosadit a obhájit zájmy České republiky. Pohoršuje se Maříková. Dokážete si představit, že by s něčím podobným přišli Němci nebo Rakušané za Polskem? Došlo tam k mnohem většímu odsunu a navíc v případě Německa i ke ztrátě území. Polská diplomacie by ovšem takovou diskuzi vůbec nepřipustila, tvrdí. Selháváme podle ní dokonce i v tom, že nedokážeme vést diskuzi o vyplacení České republice válečných reparací s toutéž intenzitou, jak se aktuálně z podnětu Němců debatuje o zrušení Benešových dekretů. Nemám nic proti budování dobrých vztahů, spíš naopak. Vždyť náš kraj se nachází v pohraničí a mnoho našich občanů do sousedního Německa dojíždí za prací. Zmiňovaný Posseltův postoj však ve mně budí dojem, že bychom měli být obezřetní, aby šlo skutečně pouze o zlepšení komunikace, budování sousedských vztahů a případnou spolupráci, varuje Maříková. Trvá proto na tom, že bychom měli budovat takové vztahy, které by byly dobré bez toho, abychom museli splňovat něčí podmínky. Zachovávejme si stále svou hrdost, nehrpme se. Jsme Češi, tak na to buďme náležitě hrdí, vzkazuje Maříková.
Jinak ty německé nápisy už tady na českém pohraničí byly a podle současného diskurzu se zdá, že by se mohly objevit znovu. Ve svém komentáři proto Maříková chtěla upozornit, že záleží jen na nás, jestli dovolíme, aby se to opakovalo. Jsme české pohraničí a nikoli Sudety, jak hanlivě někteří politici naše pohraničí nazývají. Nemělo by se zapomínat na to, že tohle původně horopisné slovo získalo postupně ponurý politický význam, když s ním začali žonglovat henleinovci a posléze Adolf Hitler, když po Mnichovu z většiny našeho odtrženého území ustanovil takzvanou říšskou župu Sudety. Do jejího čela postavil právě svého pohůnka, rozvraceče našeho státu Konráda Henleina. Sudety se tak staly synonymem nacistického teroru. Československá vyhláška ze dne 22. května 1945 dokonce stanovila nepřípustnost užívání tohoto pojmu. Nemělo by se tedy stávat, že nás v některých částech měst našeho kraje budou v uvozovkách vítat německé nápisy, jak je tomu třeba v Ostrově, kde vládne ODS spolu s KDU-ČSL, uvádí poslankyně za SPD Karla Maříková. V mnoha ohledech, vážení přátelé, se mi zdá, že opakujeme historii, bohužel rok 1938 v současné době. Ona je ta doba dneska svým způsobem horší, než byla tehdy, v tom smyslu, že za protektorátu nebo vůbec před protektorátem a v průběhu protektorátu každý věděl, kdo je nepřítel. Každý to věděl. Kdežto dnes jsou lidé zblblí propagandou a domnívají se, že přítel je nepřítelem a nepřítel, jako například Evropská unie nebo USA, respektive jejich část, ty americké státní elity a deep state, že jsou naším přítelem. V tom je to dnes ještě mnohem horší, protože za protektorátu nebo v roce 1938 drtivá většina národa stála na jeho straně, stála na straně našich zájmů, na straně zájmů Československa a bojovala za ně. Ti lidé opravdu bojovali, jenom si vezměte, s jakou vervou a nadějí, že se ubráníme naši otcové, respektive dědové, pradědové a prapradědové mobilizovali. Nebylo jim to umožněno, ale lidé tenkrát chtěli bránit svůj stát, kdežto dnes odhadem polovina lidí žije v úplném bludu. V úplném bludu. Ty lidé nevědí, co se děje, nevědí, že jim jde o majetek a o existenci a nevědí, kdo je o to připravuje nebo bude chtít připravit, zatímco tenkrát to každý věděl. A zase jsme u toho, jak z toho ven, a jsou to informace, informace, informace. No a pokud se chceme zachovat jako národ, tak podle mého názoru je nutné se spojit se Slováky. Nejen proto, že už to kdysi skvěle fungovalo, čímž neříkám, že nebyly nějaké problémy, ale skvěle to fungovalo. Ale i proto, že jinak prakticky není s kým se spojit kromě Ruska a to je prozatím v říši snů oficiálně, otevřeně. To prozatím možné udělat vůbec není. A víte, co je na celé té věci asi vůbec nejhorší? Že na naší současné politické scéně nevidím, alespoň já nevidím, třeba tam někde někdo je, ale ten se tedy opravdu hodně dobře schovává, pokud tam je. Nevidím vůbec nikoho, kdo by pracoval
pro naše zájmy, kdo by pracoval pro náš stát a především, kdo by chápal, jak nesmírně důležité je, chceme-li přežít jako národ, spojit se se Slovenskem a posléze s Ruskem. Jiná cesta není, jinak půjdeme do nebytí. Vážení přátelé, my už tam de facto jsme, protože ten stát už existuje jenom na oko a dokonce už oproti minulým letům ani nefunguje profesionálně. Dřív jsme měli ve vládě a všude samé vlastizrádce téměř, ale alespoň vypadali ten stát na venek nebo na oko, fungoval profesionálně. Dnes většina našich představitelů dělá jenom ostudu po celém světě a nemyslete si, že ten svět to nevidí. Vidí, pokud tedy vůbec chápe, co je Česká republika a kde leží. Pan prezident Vladimír Putin v tom svém projevu v OSN znovu vybízel k tomu, aby se státy spojovaly v rámci Eurázijské unie, což může být přijatelnější pro státy našeho typu, že to není spojit se s Ruskou federací, ale spojit se s celou řadou států, které se již ekonomicky sdružují v určitém tělese, tak snad alespoň toto by mohlo projít. Jenom ještě doplnění, když jsem mluvila o tom, že nikdo nepracuje pro naše národní zájmy, tak jsem zapomněla na SPD, ta se o to snaží. Ale bohužel zatím ten potenciál je takový, jaký je. A kromě toho obávám se, že ani SPD nechápe význam Slovenska a Ruska pro Českou republiku. Možná, že se mýlím, ale ničeho, co by naznačovalo opak, jsem si nevšimla. A pak je tady ještě pan prezident Miloš Zeman, do kterého všichni vkládáme naděje, že přes pana Jindráka vztahy s Ruskou federací přece jenom se srovnají a že bude umožněno v nějaké ideálně co nejbližší budoucnosti s Ruskem více spolupracovat, abychom mohli přežít. Ale vážení přátelé, i v tom mi to připomíná všechno rok 1938. Tehdy si také spousta lidí myslela, že pan prezident Beneš z té situace nějak vybruslí. A nevybruslil. Nechci vůbec malovat na zeď černé scénáře. Jsme rádi, že máme našeho pana prezidenta, ale zatím doufejme tedy, že máme málo informací o tom, jaké kroky jsou podnikány v tomto směru pro naši záchranu. Jinak je jasné, že pro národ dělá v mezích možností, co může. Ta situace je opravdu nesmírně složitá. A ještě poslední věc. Jak se říká, když se národ nepoučí, tak si musí zopakovat svoje dějiny. No v čem je hlavní poučení roku 1938? V tom, že jsme měli požádat Rusko a spolupracovat s Ruskem. Neopakuje se to takhle náhodou? Tenkrát se jednalo samozřejmě o Sovětský svaz. Situace je složitá nejen u nás, ale všude ve světě. Všichni víte o konfliktu mezi Arménií a Azerbajdžánem, tak já vám teď řeknu nejnovější, nejčerstvější informace jsou z Rusvesny. Tiskový tajemník ruského prezidenta Vladimíra Putina Dmitrij Peskov uvedl: situaci nadále velmi pozorně sledujeme, domníváme se, že nepřátelské akce by měly být okamžitě zastaveny a proces řešení konfliktu jako takového, jakož i důsledky současného zhoršení situace by se měly přesunout do![![││![││││││││││││││││││││​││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 ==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 └└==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 
politického a diplomatického kanálu. V této chvíli vyzýváme všechny strany k maximální zdrženlivosti, aby upustili od vojenských metod podnikání a také, aby upustili od jakýchkoliv kroků, které by mohly vyprovokovat další nežádoucí zhoršení situace, která je už ve skutečnosti ve stádiu vojenského střetu. Dodal s komentářem k prohlášení předsedy vlády Arménie, že připouští možnost uznání nezávislosti Náhorního Karabachu. Kreml zároveň nepovažuje v současnosti za potřebné zjistit, která strana má na svědomí zhoršování situace v regionu a hlavní úlohou je teď zabezpečit zastavení nepřátelských akcí. Další zpráva. Turecko poskytuje Ázerbajdžánu přímou vojenskou a politickou podporu v době nepřátelských akcí v zóně konfliktu v Karabachu. Na briefingu to řekla tisková tajemnice arménského ministerstva zahraničí Anna Nagdalyan. Současná agrese Ázerbajdžánu má dva rysy. Na úrovni prezidenta Ilhama Alijeva Ázerbajdžán veřejně odmítl mírová jednání a byla stanovena úloha vyřešit tuto otázku vojenskými prostředky. Za druhé, tentokrát vidíme přímou vojenskou a politickou podporu Ázerbajdžánu z Turecka. Podle tajemnice se Ankara vždy držela pro ázerbajdžánského postoje v konfliktu v Karabachu. Podpora však tentokrát přešla kvalitativními změnami a vyznačuje se tureckou vojenskou přítomností na místě nepřátelských akcí. Turečtí specialisté bojují bok po boku s ázerbajdžánskou armádou. Používá se vojenská technika turecké výroby, včetně dronů a letadel. Máme informace o přesunu militantů do Karabachu z některých oblastí Blízkého východu z Turecka. Obyvatelé Arkachu tedy dnes bojují proti turecko-ázerbajdžánskému spojenectví. Zdůraznila, že Turecko, které před 100 lety vykonalo genocídu arménského lidu, teď nabádá Ázerbajdžán k podobným krokům. A ještě jedna zpráva. Ankara zjevně nemá v úmyslu držet se dál od stupňujícího se konfliktu v Náhorním Karabachu. Erdogan právě udělal ostrá prohlášení o vojenských operacích v Karabachu a vyzval k ukončení okupace území Ázerbajdžánu Arménií a na ukončení krize v regionu a k ukončení krize v regionu. Podle tureckého prezidenta musí Arménie okamžitě opustit ázerbajdžánské území. Ázerbajdžán čekal na vyřešení tohoto problému 30 let. Teď to dělá sám. Okamžité osvobození Ázerbajdžánu okupovaným územím Arménií otevře cestu pro nastolení míru a stability v regionu. Krize v regionu, která začala okupací Náhorního Karabachu, se musí skončit, uvedl Erdogan v Istanbulu. A teď ze serveru politikus.ru bomba. USA věděli o konfliktu v Karabachu dopředu. Před pár dny americká velvyslanectví v Ázerbajdžánu a Arménii vyzvala své občany, aby se nepřibližovali k hranici mezi Arménií a Ázerbajdžánem. Vážení přátelé, ono je to naprosto jasné, o co tam jde. Zase se snaží vyvolat konflikt na hranici Ruska. Samozřejmě jsou zatím americké státní elity, které jako ta chcípající kobyla kopou ze všech sil, takže se snaží destabilizovat situaci kdekoliv, kde k tomu mají sebemenší příležitost. Doufejme, že to Rusko ustojí. Myslím si, že Turecko tím, co teď činí, už nad sebou samým dělá kříž. Ono ho už dělá dlouhou dobu, hovořil o tom mnohokrát i Valerij Pjakin, ale myslím si, že toto bude
pro Turecko konečná. Víc se nám toho do dnešního Letem světem internetem nevejde. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.